Jak to vidíš teď prostě s perspektivou toho konfliktu? Zelenský hovoří nahlas opakovaně o tom, že je třeba jako jednat, což donedávna tvrdil, že ne. Někteří se domnívají, že to je snaha získat čas jenom a udělat nějakou taktiku podobnou jako kolem Minských dohod, ale jiní mají za to, že jemu dochází, že bohužel už sílu na nějakou větší válku nemá. A než by došlo k totálnímu sebezničení prostě ukrajinských ozbrojených sil, no takže se pokusí dosáhnout přeci jenom nějakého prostě kompromisu, který by byl poněkud přijatelnější. Jak to vidíš ty? No, já jsem asi tak měsíc, co ve Švýcarsku probíhaly ten pokus o to mírový shromáždění západu, kde měli vyhlásit své mírové iniciativy a nikdo tam nepřijel, všichni to bojkotovali víceméně, anebo si tomu vyspívali. No ale od té doby došlo k velmi zvláštní situaci, který si povšimli analytici. A to je, spočívá v tom, že od té doby Zelenský už nemluví o tom, že se chce vrátit k hranicím z roku 1991. To je velmi velký posun, který jasně říká, že Zelenský tím, protože si to všichni všimnou, říká, že aha, tak už by to došlo, tak už nechci Krym, už nechci tohle, už nechci tam to. A teď je otázka, co vlastně Zelenský chce. Putin jasně řekl, že tedy Doněck, Krym a Luhansk budou ruské, toto je jeho citát. Na druhé straně budoucí Záporoží nebo Chersonska se nevyjádřil tak přesně, ovšem třeba už ani nemusí, protože to jsou dneska z hlediska ruského práva ruská území. A teď je otázka, co všechno bude chtít Putin ještě, protože samozřejmě každým výpadem, každým zničením, to taky není tak jednoduchý ukončit válku, protože on taky bude muset jednou zveřejnit, kolik Rusů v té válce zemřelo, ono jich taky nebude málo, i když jich bude mnohonásobně méně než Ukrajinců, ale bude to muset zveřejnit, no a ruská společnost bude chtít vědět, co za to získá. A teď je otázka, co si ti Rusové budou představovat. Rusko jsou proudy, které si představují, že v podstatě kromě Lvova by to mělo být všechno ruské. A jsou lidé, kteří si myslí, že stačilo to, co je součástí současného ruského území, za předpokladu, že by se Západ písemně zavázal, že Ukrajina nikdy nestoupí do Severoatlantické aliance a že nikdy nebude mít nějakou větší armádu a podobně. A to jsou věci, protože Rusko už jednou bylo zklamáno tím, že Západ co slíbil a pak to nedodržel, protože to nebylo písemně a protože se ví, že když Spojené státy americké podepsali v důsledku krymské krize, že v životě nebudou vést žádnou ofenzivní útok proti Kubě a do dneška to dodržují, tak je tady jistá šance, že Rusko přijme podobný závazek USA. Ovšem tady je potom ten druhý problém, že Francie, Německo a Británie a Evropská unie všeobecně jsou známí tím, že si myslí, že smlouvy jsou cárem papíru. Zatímco Rusové v celku z Američany si důvěřují, že když něco dají písemně, tak to většinou tak funguje, tak v Evropané to vidí, jsou známí velmi proradní politici, ti západní, že jo, ti nic nedodržují. No a teď Putin bude muset chtít záruky. Je to možný, buďte, je to tak měsíc nebo 14 dní, co byla zavražděna, byl spáchán atentát na významnou ukrajinskou nacionalistku profesorku Fajonovou a spáchal ho, podle nejnovějších informací, ho spáchal ukrajinský vlastenec. Tedy člověk z vlasteneckého pozadí. Proč? Fajonová byla až tak úplně fanatická, že požadovala, aby ukrajinská prokuratura zatkla poslance, kteří uznávali volyňský masakr jako genocidu ukrajinské. Tedy se jí nelíbilo, že ukrajinští poslanci uznali genocidu, kterou provedli
Ukrajinci vůči Polákům a dalším menšinám na Volyni a veřejně denunciovala všechny rusky hovořící Ukrajince, kteří bojují na frontě teďko proti Rusku, že požadovala, aby byly potrestáni, zničení, že to nejsou praví. A tahle ta paní, a ona měla docela slušný vliv, nějaký 2-3%, ale hlavně ona byla velice taková aktivní na sociálních sítích, všechny napadala a zřejmě někomu dělala problém, protože oni existují na Ukrajině vlastenci, i generálové a řada těch, a kteří dneska otevřitě, nebo si tvrdí, že Zelenský chystá zhradu, že to ostatně stejně není správný Ukrajinec. Takže Zelenský bude ve velmi složité pozici, protože bude muset objasnit, proč tu válku vlastně vůbec vedl. Protože na začátku Putin v podstatě nechtěl nic jiného, než aby Ukrajina se zavázala, že nikdy nevstoupí do Severoatlantické aliance, Západ to schválil, a aby ruština byla úředním jazykem minimálně ve východní části Ukrajiny a byla nefašizovaná. Dneska se vede válka a výsledkem je, že Putin tedy už chce 4 provincie minimálně, možná bude chtít další, a jinak podmínky zůstaly relativně stejné. A teď se podívejte na ty důsledky války. Ono to potom není úplně tak sranda, když se podíváte na tu ekonomiku Ukrajiny. Ukrajina teď řešila finanční problém, protože Američani v podstatě sdělili, že už to platit moc nebudou. Takže musí sehnat vlastní peníze. Moment, napiju se. No a ukrajinští ekonomové vládní vymysleli, že se budou muset zdanit občany a firmy. Takže občanům se měla zvýšit válečná daň z 1%, to je taková zvláštní daň, 1% platí na válku, na 5%. A firma, kdo teďka neplatí nic, se měla zvednout, se měli začít platit válečnou daň ve výši 1%. Ale první, kdo se ozval velice rázně, byla skupina AMP. Americká obchodní komora na Kyjevě. A ta s paní Peckerovou, miliardářskou Pecker, mimochodem je to sestra významného podporovatele kandidátky Harris, guvernéra Illinois, guvernéra Illinois G.B. Pecker, a to je taky další miliardář. Tak tyhle miliardáři jasně dělili, že neexistují. Že by se zdaňoval získat. Když se samozřejmě podíváte, kdo je největší biznismen na ty Ukrajiny. Překvapení vám vyjde, že největší biznismenem je Coca-Cola. 4% daňového zisku tvoří jenom Coca-Cola. Coca-Cola je tam tak rozšířená na Ukrajině se všema těma věcma, že je obrovská firma. A to jsme jenom Coca-Cola. To ještě nejsme u těch firm, který pěstují kukuřici, který pěstují drůbež, čistě americký průmysl, tak v velké části. No a tyhle firmy prostě chtějí, aby Ukrajina vedla válku, ale aby válku neplatili oni, firmy, ale Ukrajinci. No a vysvětlete to vlastním lidem, že budou platit 5% daň, zatímco američtí miliardáři ne. A teď se budou splácet dluhy. Jako není sranda, až měnový fond udeří a řekne, a teď nám to zaplatí. A tohle všechno bude muset Zelenský vysvětlit, včetně toho, že vůbec nechápu, jak vysvětlí ty 100 000 mrtvých.